Jedna z nejčastějších otázok, které dostávám při kúpe nemovitosti, je o tom, ako vyjednávat o ceně nemovitosti. Takže dneska se pozrieme s Radimou Paříkom, který patří mezi nejlepších vyjednávačů v České republike. Pozrieme se společně na to, ako vyjednávat o ceně nemovitosti, náhle no chcete něco kupovat. Takže máte se na čo těšit, já ja vás nebudu už držiavat, pojďme na to. Jak bylo na Harvardě? Tak já bych to všem doporučoval, už jako začíná to tím, jakým způsobem tam ti profesoři vlastně vystupují, když to srovnáme s nějakým tady naším českým, slovenským školství, hmm. tak tam prostě přijde profesor nebo profesorka a jedou tříhodinovou show, ale jako brutální show. To je, to, je, to je jako jedna věc, druhá věc, samozřejmě to publikum, který tam chodí, tak to jsou lidi, kteří se nejenom zajímají o ten obor, ale mají už leco za sebou, jo. takže tam potkáváš diplomaty, politiky, uh, senátory, uh, generální ředitele firma a, a mimochodem tam byla nejlepší americká realitní makléřka okay. Takže uh, takže to, i, to, i to je jako obrovský počin, mluvit s těma lidmi o tom, jak oni mm -hmm. na to vyjednávání koukají. Chodí tam krizový věnavači, mm -hmm. kteří vyjednávají lidské životy, takže, yeah. takže i to je super. A pak celkově ta atmosféra, samozřejmě, kde Harvard jde jako brutální biznis. Uh -huh. Brutální biznis, se vším. Prostě. Yeah. Když v Cambridge, tak tam je prostě na každé druhé ulici třípatrový obchod, kde prodávají věci Harvard. Je, od mikiny, ponožky, manžetový knoflíky, tušky, re, e, termosky, prostě cokoliv tam ty lidi můžou koupit. Jo. Je, takže jako no. neuvěřitelný. A to, to, vlastně celý ten balík je fajn. Uh -huh. A kolik to Stojí, vlastně, když se tam chceš dostat. Tak vlastně na ty základní kurzy může jít kdokoliv, kdo si uhum. zaplatí. Tam není uhum. žádný háček. Na ten Potom ten nejvyšší, ten se jmenuje Masterclass, tak tam uh, berou vlastně ty, kteří už u nich něco absolvovali. Uhum. No a kolik stojí Harvard, tak záleží na tom, co všechno tam chceš dělat, samozřejmě. Jo? Takže může to stát prostě od, já nevím, 2000 dolarů uh, za nějaký kurz až po 80 000 dolarů za semestr. Podle toho, okay. co, tam, uh, co se tam chceš naučit a yes. jak často tam chceš být, ale ono to vlastně není jenom. O tom školním, že jo? Mm -hmm. Protože uh, Boston má prostě jako jedny z nejvyšších cen ve Spojených státech. Takže tam prostě jenom jít prostě nějakým úbrem nebo něco, je mm -hmm. prostě luxusní zážitek, mm -hmm. a, ale teď ne v pocitu, ale jako v penězích. Jo. <laughs> a, a ty hotely jsou tam samozřejmě jako vyhypovaný maximálně, takže okay. já vím, že když jsem koukal na ceny pokojů a ří, uh, poprvé a říkal jsem, ty blaho, jako 16 tisíc za noc už, už v přepočtu na koruny, se mi zdá jako celkem dost, ale budíš, je, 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 to, je to hned za rohem, takže prostě, jako to přežiju těch pár dní a tak, no a, a pak zjišťuješ různé věci, jako že třeba uh, snídaní si můžeš koupit, to jako není v ceně toho pokoje, jak my jsme zvyklí, okay. takže, takže opět jako americký prostředí, Harvard a, a teď jako Boston a Cambridge, tak oni tam jedou prostě brutálně biznes a vydělávají úplně na všem. Jediný, co tam mají, je takový kanister s, s kávou a to je tak hnusný kafe, to, to normálně, já myslím, že mi vypadne zubní sklovina, když jsem to pil, no, takže. <laughs> ok, pojďme k věci. A budeme se teda bavit o vyjednávání o ceně nehmu, ne, nehnutelnosti, nemovitosti, budeme měšat slovenčinu a češtinu, sorry za to. A jak se správně připravit na to vyjednávání, když idem teda vyjednávat o ceně tej nehnuteľnosti, kterou chcem koupit. Jak se na to připravit? Tak ideálně je vědět samozřejmě, kde vůbec nějakou tu nemovitost chci a z jakého důvodu ji chci. Uh, úplně špatně se vyjednává, když to vlastně potřebujete, když musíte třeba mm. se přestěhovat, je to nutné už jenom proto, že třeba se rozvádíte nebo s vám nějak jako náhodně rozšiřuje rodina, třeba to mm. se jaký stává v lidském životě. Uh, takže takže o něco lepší je, a to říká moje kolegyně Nikola Badní Šepková, když nějakou věc chcete, než když ji potřebujete, protože mm. pak jste pod obrovským tlakem. Jasně. V tomhle případě já nejsem moc fanouškem alternativ, ale dobrý je se jako do té nemovitosti nezamilovat. To znamená jako najít si mm -hmm. víc alternativ. Je. Protože když tam přijdete a už ji milujete, už prostě jste zakoukaní do toho, tak jste ochotní mnohem víc ústupovat. Presně, no. Tak třetí věc je, že samozřejmě znáte svůj nějaký rozpočet a víte, kam mm -hmm. až se můžete vydat. To, jako bez těch čísel to nejde. A taky máte i termínový harmonogram, takže mm -hmm. víte dokdy vlastně se chcete nebo potřebujete přestěhovat a, a z jakých důvodů. Mm -hmm. A Dobrá věc je, když už máte třeba i zajištěné financování, protože pak se někdo objeví, kdo má prostě i lidku plnou peněz a, a ten váš vysněný dům nebo byt hmm. prostě nedostanete. No a pak samozřejmě je potřeba si udělat konkrétní přípravu. To znamená, my si musíme říct, co vlastně chceme a co budeme chtít navíc. A ty mm -hmm. to můžou být od. Samozřejmě, že jsou věci jako energetické štítky, které jsou dneska povinné, mm -hmm. ale často tam ty věci nejsou. Mm -hmm. Takže ty můžeme požadovat, můžeme požadovat dokumentaci, můžeme po požadovat vymalovat, můžeme chtít nábytek, aby tam zůstal mm -hmm. nebo aby ho odvezli. Prostě mm -hmm. je tam spousta spousta věcí, až třeba i po dobrou referenci někde na sociálních sítích od toho prodávajícího, mm -hmm. že ten biznis nám byl dobrý. Mm -hmm. Protože čím víc věcí můžeme chtít, tím větší máme vyjednávací prostor a tím. Mm -hmm tím vlastně jako jsme flexibilnější během mm. toho vyjednávání. Když tam přijdete a máte jeden nebo dva požadavky, mm. tak no tak máte problém, protože nejste flexibilní a nemáte vlastně té protistraně, co dát a když nic nedáte, tak oni budou jako lehce naštvaní a nebudou chtít s váma spolupracovat. Yeah. Ono to točí v těch v těch funguje tak, že ten člověk, když se s váma setká, vy to vyjednávání otevřete, tak on to posuzuje podle uh, takových hledisek, jako to vyjednávání bude s vámi snadné. Mm. To znamená prostě že jo, namažu si tě na chleba, bude to úplně v pohodě. Ta, ta druhá alternativa je, že to vědnávání s vámi bude těžké. Mm -hmm. Takže jinými slovy, prostě bude to komplikovaný, vlastně s tím borcem se nechce ani bavit pořádně. A nebo, a to je třetí alternativa, je, že to vědnávání bude důvěryhodné. No a to je vlastně ten klíč k tomu úspěchu, protože když dokážete vytvořit prostředí důvěry s tím člověkem na druhé straně, uhum. který vám má prodat dům nebo byt, tak má mnohem větší tendenci s vámi ten obchod uzavřít, protože povědomě věří tomu, že to dopadne a že mu zaplatíte. Jasne. A kromě toho, když někomu důvěřujeme, tak jsme ochotní mu být vstříc uhum. a ustoupit mu ve spoustě věcí. Co do toho vstupuje? V většině případů ale jednám s ne, nejenom přímo s majitelem té nehnutelnosti. Takže jak, jak vyjednávat, když. Kde mám tam ještě nějakou bariéru toho vstupu, že musím se najprv bavit s realitěkom, až tak sa vůbec, keď sa vůbec dostanem k tomu, k tomu majitelovi, jak překonat nebo jak pracovat s touto situací. No to je velmi dobrá otázka, Michala. Děkuju děkuji za to, protože uh, máme tady v České republice a pravděpodobně i na Slovensku takový fenomén, a to je, že máme uh, realitního makléře proti strany a mm -hmm. tak nějak jako si ho přispojíme, že je i náš. Ok. <laughs> a to mi přijde jako úplně fatální, jak může být někdo můj a pracovat pro mě, když ho neplatím vůbec. Jo. A na druhé straně někdo, mm -hmm. ale kdo ho platí, jo, ten člověk ano. to nedělá zadarmo. Mm -hmm. Takže, A to je třeba obrovský rozdíl oproti americkému trhu, kde má každý svého realitního mm -hmm. makléře, protože ty lidi vědí, že za prvé by neměli vědnávat sami za svoje vlastní věci, mm -hmm. za druhé ty lidi na druhé straně jsou nějakí profesionálové, kteří jsou k tomu kvalifikovaní a mají mm -hmm. často i jako uh, zkoušky a, a třeba i dobré reference. No a mm -hmm. ta poslední věc je, že... Vlastně ten majitel, který prodává, má obrovskou výhodu, protože vyjednává přes prostředníka. Mm -hmm. Takže není v takzvaném vyjednávacím tunelu mm -hmm. a nerozhoduje se intuitivně nebo emocionálně na místě. Mm -hmm. Což, pokud vy tam jdete sami, tak mm -hmm. budete dělat. Zkus to rozvinout to, to vyjednávání vyjednávací tunel, co to znamená? Tak my, když vyjednáváme, tak to znamená, že máme rozdílný pohled na věc. Mm -hmm. Já si myslím, že by tvůj byt měl stát 5 milionů korun, mm -hmm. ty si myslíš, že stojí 8. Mm -hmm. A. Ve chvíli, kdy ty mi řekneš 8, tak u mě v těle se spustí hormonální reakce, které jdou od spodu nahoru. Mm -hmm. A v jednu chvíli to překročí nějakou úroveň velmi rychle, ale se to stane. Um, a dostávám A začne se pumpovat do těla adrenalin, a potom i kortizol, to znamená uhum. stresový hormon. Uhum. A ve chvíli, kdy se začne pumpovat adrenalin, a potom i kortizol, tak my je přestáváme vidět vlevo a vpravo. Já to přirovnám k tomu, co všichni znají, a to je, když jste doma, začne se, začnete se prostě se svou manželkou nebo se svým manželem hádat. A často, hele, když byste to nahráli, tak se hádáte úplně o stejné věci. Jo, dokonce jako bezvadně si v tom rozumíte. Akorát neslyšíte, co druhý říká. Uhum. Ono jde o to, že ty lidi. A fyzicky slyší, ale nevnímají vlastně ten obsah. Je. A to je vyjednávací tunel. No a to se stane přesně vám, pokud je. dojde ke kognitivnímu zkreslení. S tím ve vyjednávání pracujeme je. pořád a, a jedno z nich je. se jmenuje kotvení. To znamená, někdo řekne první cenu, první číslo je. a nám se zatmí před očima a řekneme, že to je rebák a že nás se obrat vlastně. Jo. Takže a, a už to tam běží, ale háček spočívá v tom, že v tomhle tunelu my směřujeme k tomu prvnímu číslu. Pozmáš, teď to řeknu i do kamery. To se hmm. vymyslel Radim Pařík. Na to že existují seriózní výzkumy vědců. Vyučuje se to na Harvardu a mimochodem, jsme se o tom bavili na začátku. Hmm. Já jsem se nedávno za dovrátil vrátila. představte si, ta byla nejlepší realitní mark, maklérska Spojených států. Uhum. Ona mi vyprávila, když jsme tam spolu popíjeli potom večer víno, že ona čtyřikrát ročně jezdí na ty nejlepší školení kurzy a tréninky vyjednávání na světě, protože to jí umožňuje, aby skutečně jako nejenom vydělala peníze, ale donesla uhum. i nejlepší výsledek. Jo. Ale teď si to představte, protože tahle ta kultura k nám dorazí za chvíli taky. Uhum. Nejenom nejenom ve Spojených státech, ale třeba i u nás v České republice, mě rukama procházejí desítky a desítky realitních makléřů mm. ročně, kteří se mm. učí vyjednávat a přímo se specializujeme právě na vyjednávání o mm. domech, bytech, pozemcích a dokonce i o developerských projektech. No a vy tam jdete, máte svoje jako jediné poslední peníze, mm. nebo, nebo, nebo jste si půjčili od babičky, nebo si berete další hypotéku, tak. nebo vás někdo ohromil, že je dobrý investovat do bytů. Mm. Uh, bez jakékoliv zbraně, bez jakéhokoliv výcviku, a přistupujete k vyjednávání, kde na druhé straně nejenom, že ten člověk se orientuje na tom trhu a rozumí tomu, uh -huh. ale ještě navíc má ty zbraně, se kterými může vyjednávat mnohem lépe. A opět, my na to máme výzkumy, a, a to je, že. I když máte na vědnávání talent a máte obrovskou praxi mm -hmm. a proti vám se posadí někdo, kdo má vědnávací nástroje a umí to být, je třeba začátečník. Tak a teď pozor, existuje více než 70% pravděpodobnost, že on dosáhne mnohem lepšího výsledku než vy. To znamená, vyjednávání, jako zásadní dovednost, bez mm -hmm. které bych do toho vědnávání vůbec nešel. Mm -hmm. No a když něco kupujete, tak vy tam přicházíte s tím, že chcete tu věc. No a to je mm -hmm. fenomenální omyl, představte si. To je. My vycházíme z toho pohledu krizových vědnavačů, kteří vědnávají o lidské životy, to je ta metodika FBI. A na druhé straně nějaký člověk, který tam má k tomu vztah, něco tam vybudoval, něco tam zažil a ten primární zájem, který vy musíte mít, když přistupujete k tomu vyjednávání, je, že máte zájem o toho člověka. A věřte mi, pokud o něj projevíte zájem, máte stoprocentní soustředěnost na to, co on říká, věnujete mu pozornost, necháte ho mluvit, nehádáte se s ním a necháte, mu, necháte i klidně povyprávět celý ten příběh, jak k tomu prodeji došlo mm -hmm. nebo dochází, tak budete pravděpodobně v tom roce úplně první, kdo tomu člověku věnoval nějakou pozornost? Mm. A když tohle dokážete, tak opět budujete důvěru. Existuje mm. na to postup, ten se jmenuje ten se jmenuje BCSM. Uh, vás, nás se to písmenkou potom B, jak kdybyste to googlili, tak by na vás vyskočily úplně jiné obrázky. Ale v, v, každém případě je to anglická, to, jako zase tak vtipný to není, ale ta, aspoň víme, na čem Michal surfuje tady. no, v každém... Poznám zkratky. jasně, jasně, jasně. No, je, to, je, to, je to, to zkratka, ty jsi mě říct, slovenských slov, je to zkratka anglických slov, je to během Change Survey Model, a ten se velmi hmm. dobře uh, uplatňuje právě ve vyjednávání o nemovitostech, protože to je nástroj na postupnou změnu chování člověka na druhé straně. Hmm. On přichází má nějakou úplně jinou představu než vy, a například zaplatíš zálohu hned, bude to o 50 dražší, než jsi, jsi vůbec představoval, uh, oni tam ještě ale budou rok bydlet hmm. a ty mu ještě pomůže jako přesnějovat nábytek. No a s tímhle Mondo do toho jde a říká, a za těchto super pomínek ti to, uh, ti to prodám. Když bychom se na to koukali z hlediska takových těch lidí, kteří vyprávějí o biznisovém vyjednávání, tak říkám, tak tam jako není žádná zóna dohody, jo, to je úplně všechno mimo. No, dobrý, když se podíváme na krizový vyjednavače, a budu jmenovat uh, prostě třeba Krise Vose, který ho znají všichni dneska už a četli jeho knížku Nikdy nedělej kompromis, tak, uh, ale my tady máme i v Čechách vyjednavače profesionální, policejní, třeba Karel Pošíval, že v pražských policejních vyjednavačů. No, a on, a on tam přichází, on, on přichází do místnosti, někdo tam drží rukojmí a řekne podmínky, které se nedají splnit. No a teď hmm. jako ten Karel, který tam jde vyjednávat, prostě o to by propustil rukojmi, tak by řekl, ale tak víš co, Michale, tak na to dneska kašlem, jako. Jo, to vůbec nedává smysl. To, co říkám. No. A by ho okay. uh, To jo. To bychom neměli, pozor, v té metodice FBI, kterou používá i česká, mimochodem slovenská policie, úspěšnost uh -huh. 95% přátelé, tahle metodika má úspěšnost 95%. A já se teď hmm. okliků vrátím ke Chrisy Vosovi. Mm. Chris Vos napsal teď novou knihu, která je v prodeji a ta se zabývá vyjednáváním v realitách. Mm. A přímo se na to koncentruje, protože sem, tam je dobrý biznis, on má jako spoustu klientů o tam. a on právě tuhle tu metodiku tam jako vysvětluje a uplatňuje. Já jsem to nečet mm -hmm. ještě, já jsem to jenom prolistoval, um, ale v každém případě doporučuju, kupte si to, jděte prostě na nějaký webové stránky, mm -hmm. teď nechci dělat reklamu Amazonu nebo tak, ale tam to je. <laughs> a normálně si to kupte a přečněte. No. A tam se nasazuje tady tenhle model. Mm. A ta první věc je, že vy přicházíte, jdete vyjednávat a věnujete 100% pozornost člověku na druhé straně, sledujete, mm. jak se cítí, jak, jak vypadá, jestli měl třeba těžký den a je velmi důležitý, že když vidíte, že je schvácený, že přiběhl na poslední chvíli, že nestíhal, tak vy právě tuhle tu emoci, to, že měl těžký den, oslovíte. Protože tím ukazujete, že se zajímáte o něj a ne, a ne že mu řeknete, jo dobrý no, tak konečně jste tady, pane inženýre, tak hmm. uh, se teď půjdeme spolu podívat nejdřív do koupelny, jestli tam nemáte nějakou plíseň. Jo? Tak, Já to... to prostě ten člověk, to... když, když má emoce nahoře a je v lehkým stresu, tak tomu určitě neprospěje. No. Hmm a necháte ho mluvit, protože první ten schod v tady v tomhle modelu pro postupnou změnu chování je, že aktivně nasloucháme. Aktivní naslouchání to znamená, že, uh, že oni mluví a my neříkáme nic, jako to je důležité pravidlo. Jo? Prostě aktivní mm -hmm. naslouchání není, že k tomu něco někomu říkáš. Jo? To je prostě... ano. <laughs> tak. A nepatří tam žádný jako vlastní názory, argumenty, pohled na svět, nedej bože hodnoty. Nějaký, uh -huh. je jako uh, tohle je morální a to je nemorální, protože to, my tam nejsme vlastně. kvůli tomu. Jo? Uh -huh. My jsme tam kvůli tomu, aby jsme se dohodli s tím člověkem a došli společně do nějakého cíle. A to, že uh -huh. on jinak vidí svět, to vlastně uh -huh. jako není můj problém v té chvíli. No a necháme ho mluvit tak dlouho, dokud mluví. A jaký hodinu? <laughs> Jsem na prohlídce, zaujímám se o tu nemovitost, kterou chcem koupit a nechám ho vykecávat se. Jo, OK, chceš ušetřit 30 minut nebo 30%? <laughs> ano. <laughs> a to je přesně na tu Rozumím. otázku. Myslí, a pokud, mm -hmm. jako pro mě je potom důležitější, že mám nějaký ping nebo mm -hmm. nebo nohejbal, nebo něco, mm -hmm. a nemám na tady toho blbečka čas, ale tak tam radši mm -hmm. nechoďte, mm -hmm. protože, a to je velmi, důležitá, velmi důležitý aspekt ve vyjednávání. že my nikdy, nikdy nehodnotíme toho člověka na druhé straně, respektujeme jeho pohled mm -hmm. a, a vůbec jako hlavou mi nesmí proběhnout, Maria ten už se zmluví dlouho, jo, prostě, Myslím. jakmile tohle se stane, tak na nás to začne být vidět. Mm -hmm. A jakmile to na nás začne být vidět, nebo to z nás začne být cítit, tak to je negativní emoce, mm -hmm. ale pozor, která se šíří jako infekce, je to velmi rychlý. Mm -hmm. Protože lidský mozek je z podstaty fundamentálně negativní. Mm -hmm. My přežíváme díky tomu, ne, že všechno je dobrý a růžový a svítí sluníčko a, a tráva je zelená, ale protože dokážeme vyhodnotit rizika. To znamená, náš mozek se koncentruje na negativní věci. Tam mm -hmm. dva příklady. První je, potkáte nějakého kamaráda, zeptáte se, co je novýho, jak se máš a do... 20 vteřin vám začne vyprávět, co je blbě v práci, co manželka, nebo já nevím, děti prostě zase jako propadají ve škole, jo? prostě začne vám vyprávět svoje stezky a strasti. Jasně. Tak. Druhý příklad, a to je ta infekce, vy přijdete domů, máte, má, máte, dobrou náladu a možná se ti to stalo, bude vřeš dveře, ona tam sedí prostě, ty se tam podíváš a řekneš, OK, má blbou náladu, tak ji rozveselím. <laughs> Jak dlouho trvá, než máš náladu zkaženou? <laughs> Jak uh, by si viděl, jak to u nás doma funguje, tak uh, jo. <laughs> ano. No, no, jo. A to je takový negativní emoce, to je prostě takový COVID-19 vyjednávání. Hmm. Prostě uh, uzavřete všechny cesty, zůstanete doma na štvání. Nikam nemůžete a biznis vám neběží a ty peníze hmm. nakonec neinvestujete, tak, jak jste hmm. chtěli. Jo? To je prostě. Velmi, velmi nebezpečný. Proto my se vždycky přepínáme do vyjednávacího modu a vždycky, prostě vždycky chceme slyšet, to, co nám ten člověk říká. Mm. I když to často podle nás nemusí souviset úplně s tématem. Mm. Dokud mají potřebu s náma mluvit, je to v pořádku. Mm. V krizovém vyjednávání existuje jedno pravidlo. Dokud s tebou někdo mluví, tak nestřílí. Ok, berem. Uhum. Ale v tom biznesu to funguje přece úplně stejně. Dokud se mnou mluví, tak je svět v pořádku. I kdyby na mě křičel třeba. Svět není, přestane být v pořádku ve chvíli, kdy se mnou nemluví. Uhum. Protože potom může začít střílet. A úplně uhum. jiným směrem, než já jsem chtěl. Jasně. A keď idem teda na tu prohlídku, na co se vám pýtat, tak aby jsem toho člověka rozkecal? Tak já nejdřív řeknu, co byste neměli dělat. Ok. Uh, neříkejte žádný svoje vlastní názory. Mm -hmm. Typu, jo, ale ta fasáda tak taky potřebovala opravit. A tyhle ty prostě laciný triky, Když jsme jako si googlili, jak srazit cenu nemovitosti, tak první věc je pomluvte to, co tam vidíte. Mm -hmm. um, to, druhý, to druhý je... Že vy tam, při, vy tam vstupujete, uvědomte si, že ne, nejdete k sobě domů, jdete k tomu člověku domů. A chovejte se přátelsky, otevřeně, prostě nechovejte se tam, jak supermaču někde z nějakého amerického filmu z Divokého západu, neházejte nohy na stůl a podobné věci. Buďte příjemní. Čím příjemnější jste, tím víc z toho dostanete. Mm -hmm. Já teď neříkám, že se máte usmívat, prostě, jak, jak američan po, po, po nějakým drogovém výletě, ale v každém případě prostě. Buďte příjemní a vyzařujte to ze sebe. To je to, jak mm -hmm. se pohybujete, jak se díváte, jak nakláníte hlavu. Prostě vědomě se nastavte toho, že toho člověka rádi vidíte. Mm -hmm. Neptejte se, proč. Proč je úplně jako ve vyjednávání, když bychom na, třeba na zkouškách použili slovo proč? Tak ti, Michal, kdyby jsi řekl, proč, se na někoho tak tě okamžitě vyhodí z té zkoušky. To je jako nepochopení okay. vlastně toho, jak lidi přemýšlí a uvažují, protože uh -huh. proč je výčitka? Zkus to uvěst? Proč si přišel pozdě, proč si zase zapomněl děti ve školce, uhum. proč si nevynesl smetí, proč zase koukáš na fotbal. Jo, prostě my to máme spojený s výčitkou. My samozřejmě potřebujeme zjistit u spousty, u spousty věcí, proč to tak je, uhum. ale nemůžeme se na to zeptat. No a k tomu slouží série otevřených otázek, jak, co, kde, kdy kdo. Jo, to uhum. je prostě úplně jednoduchý, který ale pozor už mám nachystaný dopředu. Uhum. A já se neustále doptávám do hloubky. To znamená, Vejdu tam, jsem příjemný, podívám se na toho člověka, jak se cítí. Když se cítí špatně, tu emoci oslovím hned. Mm -hmm. Okamžitě ji oslovím. Protože když oslovíme negativní emoci, tak deeskalujeme. To je úplně základní princip. Mm -hmm. Ty jsi ze Slovenska, takže <laughs> pravou katolík, katolická církev na to má postavený biznis, na deeskalaci. Mm -hmm. každý, každý správný katolík hřeší od pondělí do neděle. To jsou ty BCSM a podobné mm -hmm. jako filmy. A no a pak v neděli vyrazí do kostela, tam se zavře do anonymní budky mm. a teď začne vyprávět, co spáchal, to znamená, mluví o negativních věcech, mm. o negativních emocích a tím automaticky deeskaluje. Mm. Na druhé straně sedí člověk, představ si, který ti neskáče do řeči a aktivně naslouchá. Mm. To je úplně jako základní princip, stejně jako my používáme ve vyjednávání. Mm. No a ty lidi jsou tak šťastní, že se jim tohle stalo, mm. protože to je za ten týden, nebo jak často chodí lidi ke zpovědi první člověk, který jim vůbec naslouchal, že vůním často ještě pak dají celý svůj majetek. Takže tenhle princip funguje všude. Takže když vidím negativní emoci, tak je oslovím a nechám toho člověka, aby o ní mluvil. Pozor, může se stát, vy třeba řeknete, to vypadá, že za sebou máte těžký den, že jste takový ulítanej. A ten člověk řekne, jo, jo, bylo to v práci hodně a začne o tom mluvit. Uh -huh. Nebo řekne ne. Uh -huh. To je úplně v pohodě. Ne je dobrá věc, protože ty lidi mají pocit, že mají kontrolu nad situací. Uh -huh. A začne mluvit o něčem jiném. Ale vy musíte vydržet mlčet. On řekne ne, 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 nejsem nej. Ty napočítáš do čtyř a on začne, do čtyř, a začne mluvit. Představ si. Takže a řekne, to, že... ale prostě jako máme tu hodně fucamý prohlídky, prostě lidi sem chodí. Mm -hmm. a, tře a, třeba, ti řekne informaci, že furt sem někdo chodí a ještě jsme to ani neprodali. Mm -hmm. A to je okno příležitosti, protože na to můžeš začít stavět. ve chvíli, kdy domluví, tak hned můžeš říct, že já jsem tady dneska proto, abych se s váma dohodl. To je to, co on chtěl hmm. slyšet. vlastně. A když mu to dáš, tak najednou si začnete být blízcí a začnete budovat vztah. To hmm. neznamená, že spolu budete chodit na pivo a že tě bude navštěvovat, že budete grilovat v tom domě prostě. Uh, ale je to o tom, že najednou začneš být důvěryhodný. Hmm. Zase to vychází z toho principu, když se podíváš uh, třeba na, na svý nejlepší kamarády. Hmm. Tak to přece nejsou lidi, kteří mají úplně opačný rozdíl, uh, úplně opačný pohled na svět. To jako, že třeba, a my jsme tady v České republice, že jo, teď, tak, tak, to není tak, že ty volíš Andreje Babiše a oni a, a, a a, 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 a prostě úplně diametrálně na druhé straně volí třeba Petra mm. Fialu nebo něco a teď a hezky si o tom povídáte piva, jo. Mm -hmm. Vždycky jako ty lidi se zblíží k sobě ti, kteří mají jako mm -hmm. pod, podobné vidění světa. Mm -hmm. No a my v tom vyjednávání vlastně tvoříme prostředí. Aby nám ten člověk důvěřoval. Já mm -hmm. vůbec nemusím souhlasit s tím, co říká. Mm -hmm. Vůbec. A nemusím to akceptovat. Nemusím, prostě, nemusím to ani přijímat, tu informaci, mm -hmm. že bychom tak měli postupovat společně, ale respektuju, že to tak vidí mm -hmm. a nevynáším o tom žádné soudy. Takže mm -hmm. on, když mi řekne, že si myslí, že něco je v pohodě, že ta zahrada stačí jenom trošku jako zasázat trávu a, a dovést hlínu a, a už to bude zase jako dobrý. Mm -hmm. uh, tak tak prostě to je pro mě informace, že on to takhle vidí, ačkoliv já to teď vidím jinak. Uhum. Primární je, že vybuduju s tím člověkem vztah. A teď pozor. To je na tom vlastně nejzajímavější na téhle metodě. Vy toho můžete dosáhnout během několika málo minut. A to stačí jenom, že tomu člověku neskáčete do řeči, nehádáte se s ním, nevykládáte mu svůj pohled na svět. A věnujete mu 100% pozornost a necháte ho mluvit. Ta síla aktivního naslouchání, to znamená mlčení, a stoprocentně naslouchám tomu, co ten člověk říká, je vůbec. Je to jedna z nejúčinnějších zbraní ve vyjednávání, je mnohem silnější než to, co říkáte, nebo to, co dokonce děláte. Mm -hmm. Aktivní naslouchání, když bychom se řadili za sebe, aktivní naslouchání, mluvení a činy, mm -hmm. tak aktivní naslouchání má tu největší sílu ve vyjednávání. Mm -hmm. Ty je strašně vtipné, bo většina lidí si představí to vyjednávání o ceně. Uh, OK, půjdem tam na, na tu prehliadku a zpítám se, no, šlo by 100 000 dát dolů. <laughs> ne. A, a tak to si to představí. <laughs> no, tak zkusil jsem to, vyjednával, jsem, nevyšlo to. Hmm. Toto je úplně jiný přístup. Hmm. Ale absolutně jiný. No a na konci se může stát, že třeba on vám nechá svoje auto, které mu stojí v garáži, prostě třeba vám nedá slevu, ale auto vám tam nechá. Prostě těch variant je spousta. A e, já mám třeba kamaráda, to je e, realitní investor, který nakupuje celý domy, jmenuje se Libor Váka, takový hmm. známý jméno. A on mimochodem u nás prošel i vším, všema programama, kterými máme. Hmm. A on to i říká všude. Když tam přijdu, tak mě nezajímá ten dům, ale zajímá mě ten člověk. A to je brána, která jemu otevírá dveře do biznesu a do toho, mm -hmm. aby dokázal dobře nakoupit. Ale přitom ty lidi nebyli jako voškubaní. O to nejde. My nechcem voškubat. My jenom mm -hmm. máme třeba nějaký omezený rozpočet, ale ve spoustě věcí můžeme najít styčný plochy, kde si ještě můžeme výjít vstříc. Mm -hmm. Ve vyjednávání my tomu říkáme zvětšit koláč. Já dám příklad: to, co my děláme na tréninci, dělá se to všude na světě, to není naše metoda, ale kdybys Michal přišel k nám na trénink, na vyjednávání, tak první vyjednávání je, že dostaneš do ruky tisíc korun, proti tobě sedí někdo jiný, a vy se máte dohodnout, jakým způsobem se těch tisíc korun rozdělíte. Okay. Samozřejmě je tam jedna podmínka: když se nedohodnete, tak nikdo nemá nic. To je to jak normální jsem... biznesu, když se biznesu, uh -huh. když se nedohodneme na tom, že já ti prodám svůj byt. Mm -hmm. Tak ty nemáš byt, já nemám peníze, nikdo nemá nic. To yeah. je prostě úplně stejná situace. No, ale existuje kognitivní zkreslení, to je zkrátka našeho mozku, a to kognitivní zkreslení se jmenuje o kognitivní zkreslení neměné velikosti koláče. To znamená, ty lidi uvidí tisíc a začnou se bavit o tisícovce. Mm -hmm. Zatímco profesionální vyjednavač vezme tu tisícovku, dá ji trošku stranou a začne se bavit o tom, jak společně můžeme udělat z té tisícovky víc. Co všechno by šlo? A může to být třeba investice do vztahu, může to být, že, že tu půjdeme propít, dáme to na charitu, uděláme si na tom potom dobrý PR mm -hmm. uh, a, a jako, je spousta, spousta variánc. Investujeme, založíme firmu, jo, bude to ten mm -hmm. první vklad na účet. Prostě mm -hmm. Cokoliv prostě uh, uh, se s tím dá dělat. No mm -hmm. A valná většina lidí to neumí že oni tam přijdou a začnou udělit nějaký koláč. Já by šlo by o 100 tisíc míň. No, ten člověk řekne ne, že jako, ne. <laughs> Nemá, žádný, nemá žádný důvod <laughs> říkat, jen. říkat na první dobrou ano. Takže primární zájem o člověka, v, v prvních krocích vybudujeme vztah uh -huh. a jakmile na, ten člověk nám začne důvěřovat, to znamená vyhodnotí, uh -huh. že to vědnávání s námi je důvěryhodné, uh -huh. tak má tendenci nám ustoupit a vyjít vstříc. Uh -huh. Jak teda v reálně zvětšit ten koláč. když jdeme teda, můj záujem primárně je teda koupit tu nehnutelnost, uh, která je v mojich očích daná, že prostě mám nehnutelnost, byt, alebo, alebo dom, uh, jak to zvětšit? Na čem čo jsou také ještě ty vyjednávací plochy, kde se dá, dá jednat? No, to začíná právě u toho aktivního naslouchání a u, te, u toho systému otevřených otázek, kde se mm. doptávám těch lidí mm. uh, na informace, kterým říkají, z jakého důvodu to chtějí pro kam se vlastně stěhují, jak, mm. jak na to spěchají, mm. uh, na čem jim tady opravdu záleží uh, a z toho můžu začít vyhodnocovat uh, mm. uh, prostě ty informace. Jo. Protože, a já dám zase příklad, Kupujeme nějaký dům nebo byt, teď zrovna jako nebudu mít dalších 150-200 tisíc na novou kuchyňskou linku. Mm -hmm. No a ten pán mi řekne, no ale kuchyňskou linku tu my si chceme odvést, protože ta nám bude tam přesně pasovat. Mm -hmm. mm -hmm. Fajn, teď už to vím. Mm -hmm. A teď se můžeme ale bavit o, o protihodnotě, co za to dostanu. Můžu se e, začít bavit o tom třeba, kdo mu tu kuchyňskou linku dělal. Já prostě... Mm -hmm. Můžu získat spoustu informací okolo, kterým pomůžou společně nafouknout ten koláč. Lidi mm. se často pletou, že to je jednorázový biznis a tam můžu teda jako tvrdě přitlačit, protože ho už nikdy neuvidím. No a mm. já nevím, jako v České republice už nikdy nikoho nevidět, je to, mm. to je dost těžký. Ale za na druhou stranu je to strašně málo pravděpodobné, nie? Keď, že jsem viděl toho člověka ještě raz. Keď, keď vím, že predává tu nehnutelnost kvůli tomu, že se stěhuje do Prahy, povedzme. Mm. Jo. jaká je šance, že ho v Prahe ztratím? Alebo proč by som být na něho jemný v tom vyjednávání, když prostě se nikdy s ním neuvidím? To je zase velmi dobrá otázka, děkuji za ně. No, ten svět je malý. lidi se znají, ono to by bude mluvit, bude říkat prostě, že Michal je parchant, který prostě vydírá a, tlačí. Ale to, jako, to, to není jenom ono. Jo? Jakmile začnete zvyšovat tlak, a teď nemyslím v tom, že něco chcete, ale jak to chcete, to znamená nejste milí. Tak u těch lidí se začne spouštět starodávný program na přežití, my to říkáme limbický systém. Mm -hmm. A oni se dostanou do nějaké fáze, kdy začnou být buď agresivní, nebo se s váma nebudou chtít bavit, mm -hmm. anebo dokonce to vy, toho vyjednávání opustí. Mm -hmm. Takže to zásadní pravidlo je, čím příjemnější během toho vyjednávání jste, mm -hmm. tím víc toho můžete chtít. A je velký rozdíl, když řeknu uh, Michale, zaříd mi ještě jedno kafe. Ne. <laughs> <laughs> okay, OK, to bylo drsné. <laughs> a, je, a, je a je velký rozdíl, když řeknu uh, Michale, mohl bych prosím dostat ještě jedno kafe. Mm -hmm. To je rozdíl. Jo, to znamená, záleží na tom, jak to formulujete, jak to řeknete, jak položíte hlas a či, čím prostě příjemnější na ty lidi jste, tím víc mm -hmm. oni vám toho dají. Mm -hmm. Jo, zase. Jsme u budování vztahu, a uvědomte si, a všichni teď, jako co to posloucháte, co všechno jste ochotní udělat pro lidi, kterým důvěřujete, na kterých vám třeba i emocionálně záleží, nebo kteří jsou na vás milí. Mm -hmm. jo, jsme mnoh, máme mnohem větší tendenci jim být vstříc. Jasně, no. Ale. Som ochotný, čisto role, jako já ja predávám svůj rodinný dom, povedzme, tomu milému člověku víc, tak v ústretí, že mu dám i ten prilahlý pozemok, který je k tomu, k tomu domu? To tu asi nevíme teď. To záleží mm -hmm. na situaci a na celkové konstelaci. Mm -hmm. Takže um, to, to prostě Těžko odhadnout. Mm -hmm. V každém případě razantně zvyšujete svoji šanci. Mm -hmm. To určitě. Na to. To určitě. A, a prostě ta metoda, budu křičet, budu tam sedět s nějakým jako pokerfacem. Mm -hmm. Tak jako mm -hmm. je to hezký ve filmech, to vypadá dobře, ale jako fakt, to ne, fakt, to, fakt to nefunguje. Mm -hmm. Musíte ukázat, že jste lidi. A ve velné většině případů potkáte na druhé straně taky lidi, mm -hmm. kteří mají prostě svoje představy o životě, um, mají ale i prostě nějaký svoje ego, který je dobrý prostě jim pohladit, uh -huh. protože kdo se považuje za, neúspěšný, za neúspěšnýho, že jo, tak jako fajn. Uh -huh. Prostě pro, prodávám dům, rozvádí se se mnou, děti mi bere, auto mi vzala, prostě... Uh, Půlku firmy, prostě jí z toho musím ještě vyplatit, protože jsem ji zakládal, když, když jsme byli spolu, ale jinak jsem jako dost úspěšný. <laughs> jo. jo, to je prostě náš uh -huh. pohled. Jo, takže, uh -huh. takže, takže pomožte těm lidem, aby se s váma cítili dobře. OK. A co se týká jednaně a oceny, tak já vidím tam dvě rozdělné situace jako na trhu. Když jsme sa bavili o vyjednávání o ceně před rokom, tak když sami na ten byt hlásí dalších 60 lidí, stoja frontu a ještě se predhádzajú v tom, kto dá viac za tu nemovitost, tak je absolutně rozdělná situace, jako když dnes sa bavíme o tom vyjednávání o ceně, když za dva měsíce se na tu nemovitost nahlásí jeden člověk. Jo, takže jak postupovat v té prvej situaci a jak v tej druhé? Tak nám se, že ta situace se nám vždycky dynamicky vyvíjí podle toho, jaká je ekonomická situace. A tím, že máme inflaci, tak centrální banka v úrokových sazbách šlápla na brzdu. A když máme základní úrokovou sazbu 7% nebo kolik to teď je, tak logicky se propadne ten trh s hypotékama. Za ekonomická závorka, ale k tomu hypotéky v životě nebyly levnější. Protože pokud mám dneska reálnou inflaci 15, 17, 18 a úrokovou sazbu 7 tak jinými slovy, jak bych to nazval, a ty ekonomové mě, mě jako potom ukamenují, ale je to taková deflační hypotéka vlastně. Mm -hmm. jo, takže je. s každou splátkou jako šetřím a vydělávám peníze. Je. No a ono, když je ta situace taková, že tam je prostě 15 000 zájemců o jeden byt. Hele, mm -hmm. Tak se dá vyjednávat a vyjednávali jsme úspěšně v tady těch případech o tom, že můžete platit později. To jde. A běžně na to přistupovali, že dostanou prostě já nevím, 40% teď a 60% za rok a je to hmm. smluvně ošetřený a relativně často na to ti prodávající přistupovali na, tady, na tuhle tu podmínku. Samozřejmě, že to třeba stálo i o něco víc, hmm. jenže vy ti multiplikujete svůj možný investiční potenciál do dalších nemovitostí, protože máte 60% ceny nemovitosti volných, ještě. Jako cash. Mm -hmm. Takže to je jedna alternativa, uh, o které se vyjednávat dá. Uh, když máte informace o tom, co to je za člověka, často můžete najít ještě nějaký jiný společný styčný bod, ať je to biznis, prostě uh, spolupráce firm. Mm -hmm. jo, uh, na konci nemusí jít jenom o ten dům nebo byt, může jít o to, že, mm -hmm. že spolu začnete třeba i aktivně obchodovat a o to lepší podmínky už můžete mít. Vlastně. Dneska, když se nehlásí zase jako nikdo, mm -hmm. tak. Uh, a to je samozřejmě pro kupující velmi výhodná pozice. Mm -hmm. Tak jako první pro nás predispozice proto, byste mohli úspěšně vyjednávat je, že vlastně jako ty peníze nějak máte na to, jo. To je ne, abyste pak začali běhat a zháňeteprve jako financování, to je, to je jako blbý. Ale uh, vy tam přicházíte s tím a začnete hrát o čas. Jo, to znamená to zase jako všichni to známe z domu, Mm -hmm. jo? Té, ta, té strategii se říká vyhýbání. To znamená, mm -hmm. my neřešíme přímo ten konkrétní problém a zdržujeme, protože si myslíme, že budeme mít později lepší karty. Mm -hmm. Takže já úplně můžu v klidu říct, že já, já teď jako nevím. <laughs> a začnu mlčet. A oni začnou říkat něco. Často vám sami rovnou nabídnou ještě slevu. Jo? Vlastně krásně to funguje. Ne, vůbec jako nemusíte se moc snažit. Mm -hmm. Ono. Mimochodem, vědnávání je o tom, že 70% času mluví protistrana, ne my. Uhum. To je jako důležité. Yeah. To uh, není ukecávání, jo. prostě není to půl třetí ráno v baru, kde zůstala poslední holka. Jo. Když jí ukecal, jo. To, je prostě, to, to není vědnávání, uhum. to je, uh, je. Tím lidem musíme dát prostor a hledat informace, které nám pomůžou. A teď lidi se mě často ptají, no a jaký jsou ty informace? Uhum. Vlastně jako všechny. Záleží na tom, jak je dokážeme potom použít a co ty lidi řeknou. Mm. Takže to, to, to hrajte o čas, říká se tomu krást čas, tak se jmenuje skutečně ta taktika mm -hmm. vyvědnávání, vyjednávání, se jmenuje stalling for time. Mm -hmm. A to je vlastně, já to natahuju, protože čas hraje v můj prospěch. Mm -hmm. Ten člověk, uh, asi, asi jako není moc případů, že někdo vyhodí prostě svůj dům nebo byt na internet v dnešní době, aby zjistil, jestli by někdo měl zájem a má rád doma návštěvy. Že? Nebo cítím se sám, tak dám jim rád, oni budou chodit. Takže, uh, takže vlastně ten člověk má nějaký časový limit a ten třeba my se snažíme zjistit během toho vyjednávání. Uh, a klidně my se i zeptáme, hele, pokud, když oni řeknou třeba, já bych, jako, my bychom to chtěli prodat do 28.2., Hmm. To je, je důležité, že to říkáte. Co se stane, když jako to neprodáte do 28 hmm. A tam prostě začnou padat informace a teď jako krásná myšlenka je, na Harvardu učí, na Harvard Kennedy School učí takový fenomen vyjednávání, jmenuje se Brian Mendel, profesor, ale doporučuji, najděte si ho prostě geniální, velice jako ironický a sarkastický borec. No a on říká, Představte si, že informace ve vyjednávání jsou zadarmo a vy je nedostáváte zadarmo jenom proto, že nechcete. Okay. <laughs> Takže, když se neptáte, tak se nic nedozvíte, mm -hmm. když se nic nedozvíte, jak chcete vyjednávat. Mm -hmm. Takže já mám dopředu nachystanou sérii otázek vždycky. Mm -hmm. Ptám se na ně, ale pozor, doptávám se do hloubky. Mm -hmm. To znamená, já třeba řeknu, kdybyste to uh, chtěli mm -hmm. prodat a, a oni řeknou, no, uh, no do toho vám nic není. Uh -huh. To je běžná situace, uh -huh. co se stane. Uh -huh. První věc, poděkuju. Uh -huh. Poděkuju za upřímnost, za to, za upřímo, za to jako, že si jasně vyjasňujeme vztahy. Pak dám tomu člověku racionální zdůvodnění. Proto, aby jsme mohli naplánovat i peněžní transakce uh -huh. a vyplacení vašeho domu. Uh -huh. By mi pomohlo kdybych rozuměl tomu, jestli máte stanovený nějaký časový horizont. Uh -huh. A ve chvíli... Kdy k tomu začneme přistupovat takhle, tak ty lidi nám ve valné většině případů, ve valné většině případů, je to 95% skutečně, nám ty informace dají nakonec. Mm -hmm. Čoky bym klamal. My na ten prodej spicháme. No, to, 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 to je tak jako hezký, protože to... to Musíte vycházet z toho, že lidi vám budou lhát ve vyjednávání, to je jako úplně normální věc. A stejně stejně, stejně jako vy taky domalžete manželce nebo manželovi, že to je taková klasická otázka, že co tam děláš s tím mobilem. Nic. <laughs> <laughs> to je <laughs> typický. Takže velmi důležitý je zaprvé, pokud víme, že lže, nebo si to myslíme, tak to nesmíme signalizovat. Jo? Protože co je největší obava toho, když my lžeme? Když ty náhodou bez lhal, ty to neděláš, jsi hmm. katolík, ale kdyby. kdyby Dobře, <laughs> Ale kdyby, ná, kdyby náhodou se ti někdy stalo, že neříkáš úplně pravdu, co je tvůj největší strach? Že má odhal, já. Přesně tak. No. Jinými slovy, já nemůžu tenhle strach živit, protože uh -huh. okamžitě ty lidi se dostanou do stresu, uh -huh. dostanou se do toho tunelu, začnou uh -huh. být agresivní, k něčemu dobrému to nevede. Takže myslím si, že žilžou, tak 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 věc nekomentuju. A řekne, uhum. my na to nespěcháme. Uhum. A v tu chvíli, já se tam řekl, to, to je Michale, vel, velmi důležitý, že to říkáš. A uh, já si vážím té upřímnosti. To znamená, že nemáme vůbec žádný časový horizont. Uhum. Jo, v tom momentě už jdem, že, OK, tak, tak za rok bychom to chtěli předat. Hmm. Jo, A co je ten důvod, že to je za rok? No, my bychom se chtěli přestěhovat do něčeho nového. Wow, to je dobré. To je dobré. No, uh -huh. ale pozor, že jo, to, uh -huh. my bychom se chtěli přestěhovat. Jo? Uh -huh. tak, a, teď, a teď je zase důležitý, teď mně jde o toho člověka. Uh -huh. To znamená, chápu správně, že teď hledáte svůj dům nebo byt z snů. Uh -huh. A stále jsme nenašli. A uh -huh. ničně je na trhu. <laughs> hmm, to je zajímavé. Já myslím, že, že domů a bytů je dost. A, a Jaká je vaše představa o tom? No my, tím, že ještě jsme začali hledat, tak máme strašně velké uh, nároky na to, co chceme koupit. Takže chceme, chceme dvě koupelny, čtyři, čtyři, uh, 4 špálně, aby tam byli, čtyři spálně, dvě koupelny a tak. tak. No a to je ono, já se zajímám o člověka, nezajímám se uh -huh. o ten předmět ja. toho prodeje, uh -huh. takže se začnou budovat postupně vztah. A já vám garantuju, když to zkusíte, a teď nebudete vlezlí, jak prostě paní z Pavlače, sousedka, která poslouchá, prostě, co se děje u vás doma, tak tak máte velkou šanci, že, že ty lidi na konci řeknou: Tak kdybyste to chtěl koupit vy? Mm -hmm. No a, a už se změní ta hra a můžeme začít o tom vyjednávat. Mm -hmm. Wow, to je dobré. To je fakt dobré. A. Ja, prepad, já to musím zpracovat. Mě <laughs> to úplně dostalo. A. A v tom momente, jako a... toto rozklíčujem a zjistím teda, že OK, tak ještě stále nenašli. Jak na to vím nadviazat? Vím jim nějak pomoct v tom v tom, v tom hledání? Jak to vím využít tu, tu informaci? No, dali? no vno, uh, lidi teď mají tendenci vždycky poradit. Mm -hmm. jo, jakože, a zkoušel jsem S-reality, ne? No, asi no. jsem debil, ne? No, <laughs> jo, takže takže uh, prosím vás nedávejte nevyžádanou radu mm -hmm. těm lidem. A vy můžete třeba říct, uh, můžete říct si, jo, ty, co, já se vlastně ani neumím představit, jak těžký to musí být. A začnete zase mlčet. Mm -hmm. A pozor, teď my zase ty lidi vedeme k ne. A ne, je dobrá věc, jak jsme říkali. Uhum. těžký, těžký to zase tak není. Já jenom jsem na to ještě neměl pořádně čas, protože teď začne to ego tam stříkat samozřejmě uhum. na všechny strany. Takže neustále my pracujeme s tím, že tam je člověk, který má svoje emoce, představy, chce mít svůj prostor, chce mít svoje pódium, má svoje ego, má i svoje chyby nějaké, na které my samozřejmě neupozorňujeme vůbec. Uhum. A jde nám o to, že on si k nám vybuduje důvěru. Nejlepší řešení je to, který ty lidi sami navrhnou. Uhum. A oni si to často jako sami vysvětlí a sami dobýpovídají. Takže, povedzme, k mám situaci, že. No. Znova jednáme o té ceně, no, nejednáme o té ceně, bavíme se o tom, jak, jak, o, jak jim to jde s hledáním jejich nehnutelnosti. a oni mi povedia, že jo, jde to strašně těžko, prostě ani na našu nemovitost se nám nikdo nehlásí, takže takže prostě jsme úplně v patovej situaci. A teraz, kedy ide ten moment, kdy mám povedat, že OK, my bychom tu nemovitost chceli koupit? To ještě brzy. Ještě brzy. To je ještě on když řekne, že v patové situaci to, tam je zatím negativní emoce, uhum. kterou on zpracovává, to znamená, já ji musím oslovit. Uhum. A třeba to, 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 jako, to zní tak, Michale, že že jste s tím prodejem pod tlakem. Uhum. A oslovím tu negativní emoci. A on řekne ano nebo ne, obojí je dobrý. Jasně. Není tam, jako, tam není dobře nebo špatně v tom. Ale rozvine se ta debata a čím víc ten člověk o tom mluví, tím klidnější je jako Intenzivnější vztah se vytváří mezi námi dvěma. Jasně. A když vidím, že on mi začal důvěřovat, a to poznáte mm -hmm. na těch lidech, mm -hmm. protože oni se uvolní, najednou jiným způsobem sedí, jinak se tváří, mm -hmm. prostě podávají úplně jiný typ informací i jiným způsobem, tak v tu chvíli já myslím, že. Prostě, já bych to koupil. Mm -hmm. A otevřu to. Vědnávání hmm. o ceně. Jo. A v tom momentě, kdy se už dostávám k tomu vědnávání, a i toto je pro některých lidí prostě strašně těžké se spýtat vůbec o tom, že OK, tak na inzerátě jste dali 5 milionů, jak na to navázat? Tak pokud uh, je, a ty dáme tu imaginární částku 5 milionů v inzerátu, uh -huh. tak pokud se vám ta částka nelíbí, a chcete zaplatit míň nebo třeba víc, i to, se, mm. <laughs> i to se, může, stát, yes. i to se může stát, tak tu částku neopakujte. Protože ve chvíli, kdybyste ji zopakovali, tak ji ukotvíte, zabetonujete ji a začnete se bavit o částce 5 milionů. Mm. To znamená, my tu částku úplně přejdeme a řekneme, já bych, já bych to od vás koupila. Na, naše, naše představa by byla někde kolem 3 milionů. Si s... A teď, zbláznil. tak, a teď samozřejmě musíme počítat z reakcí, že ty lidi řeknou, tak to v žádném případě neexistuje, ty emoce vletí nahoru. Jasně. Tak začátečnická chyba, kterou najdete téměř ve všech kurzech vyjednávání na světě je, teď mu řekněte, co je tam blbě. OK. No, to je, to je samozřejmě jako fenomenální omyl. Aha. Já nejdřív toho člověka musím nechat zase vymluvit, deeskalovat situaci. A teď my jsme u toho, že Během vyjednávání my pracujeme s takzvanými červenými a zelenými tlačítky. Červená tlačítka jsou tlačítka v organismu toho člověka na druhé straně, kdy způsobujeme stres. Například řeknu úplně iracionální sumu jako 3 miliony. Mm. A mm. pak jsou zelená tlačítka, kdy my mu dáme šanci, aby se, aby se uklidnil, z toho zpamatoval, aby jsme vlastně jako společně odpracovali tu cestu k těm vytouženým 4, 4, 2 nebo, no. nebo to, co vy vlastně máte v hlavě. Ale ten člověk musí mít pocit, že s váma má něco dohoda, že zachránil celou situaci. On to potřebuje vyprávět potom ještě navíc. Mm -hmm. A jak na to? <laughs> no, to znamená, my řekneme 3 miliony, on řekne, mm že -hmm. se zbláznil a často se stane, že se začne svedat jako od toho stolu mm -hmm. tak to vůbec nedává žádný smysl. Opět oslobím emoci. Když se mi někdo, já řeknu číslo 3 miliony, mm -hmm. jakou máš u toho emoci, když jsi chtěl pět? to, nedává smysl absolutně, to je strašně málo. No to není emoce, no. nedává smysl, není aha, emoce, aha, že? Aha. No, tak to. No, mám chuť vstať od stola a vůbec se s tebou dělat nebavit. Protože seš... No naštvaný. Naštvaný. No, prostě bavím emoci... se s tebou tu už hodinu a půl. Bavíme se o tom, jak, jak, se mají děti, jak, jak, jak proč to vůbec předáváme a že potřebujeme něco větší. A ty mi prostě po hodině a půl, také toho vykladání, mi tři. Hmm. No, a to je emoce, pokud, a ty vidím ten člověk je naštvaný, nebo zklamaný, hmm. nebo znechucený třeba. No. Tak já tu emoci oslovím. Hned. Je hmm. to, to vypadá, že jsem ti nějak naštval strašně. Hmm. Ano. Tak a on potom začne mluvit, deeskaluje a v tu chvíli Aha. už mu zase, jako ten náš protinávrh nepřipadá tak strašný. A když řekne, Hle, a tam bylo přece pět v tom incidentu. to vůbec nevím, jak bych mohl teď takhle jako rychle. To se pět si nemůžu dovolit. Tak proč vlastně ho vůbec ztrácám čas? <laughs> no, ale že jo, pořád tam s ním sedím <laughs> a zase pracuji s tou emocionální situací. Ono, bohužel, neexistuje ten jeden správný návod, že řekl, teď napíšeme 12 vět a teď když takhle řekneme, tak ono to dopadne nějak. Jo? Jo, tak to jo. je fenomenální omyl. S uh -huh. tou jsme vyrostli, to si mysleli lidi na začátku 80. let. Uh -huh. To byl ten princip kaskádovitého ano. Jo, kde ne, prostě, když ti pětkrát řeknou ano, tak ti na konci řeknou ano. Pokud to není nějaká nebohá babička prostě s lehkým Alzheimerem, která, jen, která si kupuje prostě nějaké deky někde na, a, a příbory na nějakým vězním zasedání autobusem s dechovkou, <tí> tak, tak prostě si nemůžu představit, kdo by na to skočil. Na, na tohleto. Yeah. Ono, tady tohleto to kaskádobité ano vlastně vymysleli právníci, používá se právě u soudu. <tí> A říká se tomu rohování. To znamená, každým tím jedním ano tě tlačím do rohu, mm -hmm. podobně jako v boxu, mm -hmm. odkud nemáš úniku a pak Just tě knokautuju. Mm -hmm. Ale to je to věc, která ve vyjednávání nefunguje. Ačkoliv se to mm -hmm. používalo až do začátku 90. let, tady tohle ve vyjednávání, mm -hmm. to byla alfa, omega vyjednávání, pak došlo k tragédii nějaké, že uh, někdo zastřelil rukujmi v bance a v tu chvíli se přehodnotila mm -hmm. celá ta metodika, mm -hmm. kde se ukázalo, že a dneska to ty výzkumy zase potvrzují, že jediná svoboda těch lidí je, že můžou říct ne. Mm -hmm. To je důležité. A já jim musím dát šanci říct ne. Protože oni budou mít kontrolu nad situací. Mm -hmm. Tak, teraz jsme v fáze, kdy navrhli jsme, teda podali jsme ten návrh na ty na 3 miliony. Ale nepřijde tam žena protistrana. Jak najst tu hranicu, který, či nepřijde tam žena proti jak nájsť tu, tu hranicu, kedy, tam žena, protinávrh, jak najít tu hranicu, který ma ten člověk nepošle do čerta, nepošle má prostě, lebo jsem se zamiloval do té nehnutelnosti a chci, jo. Ja, a to je jedno, jestli to je nemovitost nebo cokoliv jiného, prostě hmm. lítají ty diamantové čperky a tak. To je vždycky to, to stejné riziko. No, já to řeknu úplně jinak. Nikdo na světě vám neumí říct, jestli podstřelit cenu o 10, 20, 30, 50, 80 je mm -hmm. správně nebo špatně. Mm -hmm. Vy musíte být schopni si tu první svoji cenu, kterou navrhujete, sami odůvodnit. Musíte jako si zatím vlastně stát a nesmí vám to připadat. Jako nelogický nebo nějak jako nespravedlivý, nebo amorální, jo? Mm. nebo nefér. V tu Jasně. chvíli tam tam ty lidi okamžitě poznají, že stejně si zatím nestojíte. Yeah. Jo? To znamená, já mám nachystaný číslo a zatím si stojím a vím, z jakého důvodu jsem tohle číslo zvolil. Umím mm. si to sám před sebou obhájit. Mm. To je velmi důležité pro to, aby jsme byli pevní v tom vyjednávání. Mm. No, a my se pak můžeme bavit o spoustě věcí. že? Já Chci nechci, aby tam zůstaly věci, chci nechci zahradu, chci, nechci, aby třeba. Tam zůstalo auto v garáži, mm -hmm. prostě, Jasně, nebo jo. aby ještě vymalovali, nebo aby prostě vytrhali ty ošklivé koberce. Nebo, jo, prostě Je tam spousta věcí, kterých to můžu požadovat. A pokaždé, Jasně. když oni mi něco dají, já jim můžu něco dát. Mm -hmm. To klidně se můžu i posunout v té ceně, než abych mm -hmm. prostě. A ty příklad. Než abych já tam lozil prostě a objednával firmu a měl jsem prostě v opruci, že budu odstraňovat třeba koberec, mm -hmm. tak tak radši, prosím, budu něco víc zaplatím, ať se o to postarají. Mm -hmm. To je jako třeba můj pohled. A to je zase jsme ale v té přípravě na vyjednávání, kdy vím, mm -hmm. co má pro mě nějakou hodnotu a co nemá mm -hmm. pro mě nějakou hodnotu. Jo. No, a, ale důležité je, že ve chvíli, kdy se začnete přibližovat nějak k sobě, mm -hmm. tak vy s každým krokem, kdy jste ochotní navýšit ty peníze za něco, mm -hmm. tak ten krok musí být menší a menší. Mm -hmm. To je velmi důležité. Začnu, začnu na třech. Uhum. A nemůžu říct, prostě já nevím, 3-8 a pak 4-8. To je prostě to je strašně yeah. nedůvěryhodný a jsou to prostě skoky. Uhum. To znamená. Nejenom že ty kroky jsou malý, ale ještě navíc s každým dalším krokem zmenšuju ten další posun. Uhum. Protože tím zase podvědomně u těch lidí vyvolávám dojem, že uh, jako se blíží k té hranici, jo? že to je míň a míň a míň. Uhum. A velmi důležitý pravidlo je, že to poslední číslo, který nabízí, má to může být třeba já nevím, 4 miliony, mm. 534 825 korun, <laughs> tak musí smrdět excelem. Že tam je fakt důvod, proč. Že, se... že tam je prostě něco, kde čím přesnější to číslo je, mm. tím důvěryhodnější to číslo je. Jasně. Na to, na to existuje taky výzkum, můžete si to i, můžete si to i vygooglit, jmenuje se to Ekrmenův princip přímo tenhle postup. Takže je to jako velmi funkční a Ekrmen kdy si stanovil nějaký procent, jak máte postupovat, to už jako dneska neplatí, ale důležité je, že postupujete v malých krocích, neustále ty kroky zmenšujete, na konci na konci je číslo, který smrdí excelem a nabídnete tomu člověku něco, co nemá peněžní hodnotu vlastně a ve velné většině případů to ani nebude chtít. Ekerman to dělal, takže třeba řekl, jo Michale, tak 4 miliony 583 325 korun a ještě bych ti mohl dát tuhle bundu, ale já už víc <laughs> <už> nemám <laughs> prostě. OK. A přihodil tam něco navíc, a řekl, to je ta hranice. Jasně. A uh, přemýšlím, co by to mohlo být v případě, že se bavíme fakt o nemovitosti. Ještě bych k tomu vedl přihodit, že prostě, OK, fajn, a pomůže vám s so stěhovaním, povedzme. Alebo tak je to něco prostě. to, To má dost velkou finanční ne? hodnotu. Jo, to, ta to, pomoc se stěhováním zrovna. To, no, to, bere. to, to je, ale já, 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 můžu říct, <laughs> tak, když jsem si zapisal, a já, já už fakt jako víc nemám, ještě, ještě, uh -huh. ještě, bych vám mohl k tomu si dát tuhle tušku. Teda. <laughs> <laughs> jo, tak to. Takže to už len, skoro jako taky len emočný, si... emočný závěr. prostě, tak, že tak, už jsem se vyž, vyždím a vyžmíkal prostě z možností a toto je už posledná věc, co můžeme ještě k tomu dát. Hmm. OK. Okay. Jenom si pohlídejte, hmm. aby to nebyl zlatý Mont Blanc s diamantama nebo něco. To je pak... <laughs> to je pak jo no, to by si trošku přidalo do toho vyjednávání. OK. Jak se odosobnit od toho zamilování sa do té nemovitosti? a to na sebe vidět. No, to asi není úplně otázka, jako no. na vědnavače bych jo. řekl, to je možná na psychoterapeuta, jo? protože je trošku divný, když se zamiluješ hmm. do, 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 nějakého domu nebo bytu. Jo? to je jako, hmm. Myslím si, že existují lepší kusy na světě na zamilování. to... <laughs> ale jo, prostě hledáš, povedzme, už dva roky hledáš tu nemovitost, jo, prostě chodil si na 100, 100 bytů a ani jeden prostě nesplňoval ty požadavky. A teraz přijdeš na ten jeden a víš, že to je ono. Ale ta cena je vysoká. Jo? Mm. No, my, my musíme podstoupit to riziko prostě, že, yeah. uh, že to nezískáme. Mimochodem, mm. jak, jakmile to hrozně chceš, Takže mm hmm Tak jsi ochotný zaplatit cokoliv, je to, co nemáš vlastně. Mm -hmm. to je, to je, yeah. A, tam, a tam, a tam jsme u toho, tam já říkám, prostě vemte si mezičlánek. Mm -hmm. A ano, zaplatíte prostě tím makléři 5% nebo něco, ale prostě e, i moje jako vlastní zkušenost, já třeba nevyjednávám svoje vlastní, e, když, když, třeba mm. jsem prodával nebo kupoval byt, mm. Tak, tak to nevyjednávám sám, já si vždycky na to vezmu mm. makléře. Vždycky mm. to, když kupuju, tak za mě tam někdo jako běhá, mm. vyjednává. Protože e, ten člověk prostě má úkol, má parametry, mm -hmm. ví jak na to, musíte stanovit nějaké realistické cíle, jo? prostě, mm -hmm. když byt stojí tady 5 milionů, tak nemůžete říct tomu makléři, prostě přines to za jedničku, jo? To, to, to asi nedá mm -hmm. a, a, nikdo na světě. No a pak ale nejste emocionálně v tom a máte neustále nadhled mm -hmm. a víte, kam se ještě můžete posunout. Takže takže to doporučuji, jakmile, jakmile je tam trošku láska, tak tam dejte mezi článek. Jo? Mm -hmm aby si v podstatě urobil takovou bariéru mezi, tou nemovitostí a sebou, aby co si se ne? úplně nenavězal na to. A vůbec robí to to někdo? Zastupovat kupujícího, kupujícího. Protože u nás, Toto je strašně vtipné na brněnské situaci, protože tu na platí provizi kupující. Hmm. Všade na světě, dokonce ještě i v Prahe, platí provizi ten, který využívá služby toho realitního že To znamená, ten, co prodává, ten platí. Tu na z nějakého důvodu je to naopak. Hmm. Takže tím pádem som platil dvakrát tu provizi. Hmm. Jak, jak se s tím to zrovna, že prostě, OK, nechcem platit 10% za to, že že bys mi někdo hledal nemovitost. Chápeš má? Ne. <laughs> Cílím na to, že jak ještě jak se pobavit i s tým realitním makléřem, že OK, fajn, chcem najít tu svou nemovitost, ale normálna provize je 5% za to, že využívám vaše služby, že koupím od vás tu nemovitost, ale nechcem platit ještě navyše dalších 5% za to, že využívám vaše služby v, v i rámci, v rámci vyjednávání jak toto ještě zredukovat, jako jak vyjednávat o tom o těch službách, hmm. povedzme. Tak, teď záleží zase na... Já teď, uh, za, záleží na tom, vlastně vůbec na jaký lidi narazíme, co to je za realitní makléře. Hmm. Jo. A to nemusí být nutně jako realitní makléř. Jo. Může, hmm. to prostě advokát, může to být prostě právník, advokát, může to být klidně i kamarád, který je fit prostě v obchodování, aby hmm. vyjednávání, jako nutně. To nemusí být zrovna... Nudně to musí být realitní makléř. Já, abych pravdu řekl, tak neznám tu situaci tady v Brně, jak to chodí a jak ty lidi jsou ochotní platit nebo neplatit. mě to přijde úplně jinak jako zajímavý. Celý svět ví, že peníze pro realitního makléře jsou dobře investované peníze. Z jakého důvodu by to mělo být v Brně jinak? To jsou podvodníci. <laughs> jo, no, makléři jsou podvodníci. Jo. A to je zaužívané pravidlo. To, to je to jak, pomlouváš finančních poradců, tak no. prostě ti tě, berou provize za nič a, a nič ti života, tak to jisté realitní makléři. Já až to si zoberu 5%. No. Za čo? No. Za to, že mi ukázal, kde je koupelna. Lidé <laughs> si ne, ne a představit, co je za tím práce. Jako No, to to, to, to mi přijde jako strašně smutný vlastně. Mm -hmm. je, je pravda, nebo teď se to asi změnilo už, ale že dřív vlastně mohl dělat realitního makléře úplně kdekdo to by to bylo, a finančního prace taky, Samozřejmě. takže takže, takže, <coughs> takže tam byly různé jako podezřelé divné věci a, a transakce mm -hmm. a, a, a to jak taxikáři. Mm -hmm. tak sikáři taky měli jako extrémně špatnou pověst. Dneska se nikdo nebojí si sednout vlastně do auta, mm -hmm. pokud v Praze nenasedáš zrovna jako na Pařížské, na rohu, na rohu staroměstského náměstí, mm -hmm. kde tě kamkoliv odveze za pět tisíc korun po centru. Takže i u těch makléřů to bude chtít čas. No. Je to prostě dlouhodobá práce a profesionální. Mm -hmm. Já já, já nevím úplně, Jestli na to koukají i ne realitní makléři mm. na tenhle podcast, ale je to fakt tvrdá práce. Realitní makléře by to nechtěl dělat. A jsou to dobře investované peníze, mm -hmm. protože už ten makléř odchytí jako spoustu chyb a, a problémů, ať už prodáváte nebo kupujete. Mm -hmm. Je nějaká, dajme tomu, tak ta posledná rada, kterou by si doporučil každému, kdo jde vyjednávat o ceně nemovitostí. Tak v prvním případě to je, nechte svoje ego za dveřmi. Netahejte ho dovnitř a neukazujte, že vy jste ti nejlepší, že máte nejvíc zkušeností a, a že už tohle je můj šestý byt, takhle, takže jako vím, kde je sever. Ta druhá věc je, na druhé straně to není váš nepřítel, ten člověk. I když s váma nesouhlasí nebo má jinou představu o ceně. To je váš spojenec, se kterým jste se přišli dohodnout. Mm -hmm. Protože ten cíl není, že mu dokážete, že nemá pravdu, ale cíl je, že se spolu dohodnete, že on vám to prodá vy to koupíte, to je mm -hmm. ten cíl. Takže to spojenec. A to třetí pravidlo musíte tam přijít připravení. Mm -hmm. Musíte vědět, co chcete, a existuje úplně jednoduchá metoda. Zkuste si to na nejčisto. Mm -hmm. Vezměte si prostě kamaráda nebo, nebo manželku nebo manžela. Prostě zasedněte za stůl, zapněte si mobilní telefon, natočte to a vyjednávejte spolu o té ceně. Zkuste to. Mm -hmm. Pak se na to podívejte a zeptejte se sami sebe, jestli opravdu chcete, abyste tam zítra, nebo pozítří, nebo příští týden tímhle způsobem mluvili, mm -hmm. vystupovali a vyjednávali. Já to Přesná. přirovnávám k Ester Ledecké, to je takový známý jméno. Mm -hmm. Představ si Michale, Ester Ledecká přijede takhle na olympiádu, si tam kopec člověče má zlato. <laughs> Taková pohoda, ne? Jo. <laughs> a teď, kolik ale ona má prostě tisíců a tisíců hodin za svou příprav, kolikrát ona předtím si ten kopec i na místě sjela, prošla mm. si ho, podívala se na to, má chystanou taktiku má natrénováno mm. a se stoprocentní koncentrací na výkon jde do toho. Mm. Tak. A my jdeme vyjednávat o milionech a jsme tak arrogantní a tak egoističtí, že si myslíme, že si to nemusíme ani jednou zkusit na nečisto. Takže profik Ester Ledecka si to zkusí mm -hmm. na nečisto for. A my ne, nepotřebujeme, že my už jako tu zlatou olympijskou medaili máme. No. Takže zkuste si to. Zkuste si to jednou, dvakrát. A mimochodem, pokud kupujete, zkuste si to jako kupující. Pak si prohojte ty židla, zkuste si to rovnou jako prodávající, mm -hmm. protože získáte úplně nový pohled na tu věc. Začnete uvažovat jiným způsobem. Přesedněte si nebo přezujte se do bod proti strany a zkuste si, jak byste reagovali mm -hmm. na místě na ty velmi chytré námitky a argumenty, které vás předtím napadaly jako kupující. Mm -hmm. wow. OK, tak tímto bych to uzavřel. Velmi děkuji za účast. Bylo to fakt perfektné hromada hromada pridanej hodnoty, takže já za to velmi děkuji a těším se možná na další budouce epizody. Já moc děkuji za pozvání, vážím si toho a nebojte se vyjednávat, nevyjednávejte blbě a uh, zkuste být fakt přátelští na ty lidi, oni vám dají víc. A super práce mi díky. <laughs> díky moc.